Ne, já to netočím, ale můžeš si představit, že to točím. Musím dělat větrný efekt. Klapka. Já jsem jenom chtěla, jsou 3 minuty po půlnoci. Jenom říct, že stejně je všechno tak, jak má být. Takže, jestli budou války další stěží, nebo nebudou, tak je to stejně všechno jenom pro naši nejvyšší dobu. A myslím si, že všechno bude stejně jenom jedním jedním směrem. I když mnoha cestami je směr jenom jeden. To je pravda. Myslím si, že budou jako nějaké tisícleté války, spíš se domnívám, že tady může být jedna zásadní a to třetí světová válka nebo třetí průchod, ale že kdyby to určitý prostě mocností nebo bytostí, které stojí tady za těmi hloubkami, kteří údajně vládnou, a nejsou to zdaleka politici, tak kdyby něco takového vyvolali, skutečně se jim to podařilo, tak spíš ty změny urychlí právě. Myslíš, že jako vyšší míra utrpení prostě zařídí rychlejší vývoj? Bohužel to tak většinou bývá, takže tím souhlasím, no. Neviděl bych to ani jako nějak jako negativně, i když samozřejmě nikomu nepřeju, aby trpěl, to v žádném případě, ale lidi si to udělají. Tak to vlastně chcou a to vlastně nevědomostí umožní někomu, aby za ně rozhodoval a vyvolal i takovéto hrůzy, tak pak je to vlastně i jejich rozhodnutí. Ty jste všichni tak krásný. Já vás tak miluji. To jsi taky krásná. Já jsem nepotřebuji ani vývojen, abych to říkal. Já to říkám pořád, tak jsem vás pořád znám. Mám vždycky jít tak krásná. Bych vás to ještě myslela, že o to všechno řekla. Já myslím, že já bych to natočil na nejvyššího intelektuála tady v místnosti, což je Karel bezesporu. A on určitě dokáže. Nejvyšší. Já to tak cítím, Karel, že? Jo. Že ty to odlehčíš a zároveň to říct. Tak já mám tady kapičku. To znázorně je naše civilizace až do posud, jak nás pořád dojej, jo. Jsme vlastně prostě strčeni všichni v tom automatu a jenom z nás mají tu práci a dávají nám ty peníze, které si pak zase z druhé strany berou zpátky. A co byste řekl, pane Karle, že s tím jde udělat? Doporučujete lidem, aby se podívali trochu dál, udělali dva kroky zpátky a viděli, že to není jenom automat, takže tam opravdu kravička a uvědomili, že se zatím vším je. Tak. Můžete pustit reklamu. Stádo hloupých obcí nevidí, kam to směřuje. New World, do postaletí se to plánuje. Evropská unie, fašistická unie. Počkej, se zavřou. To je revolta. To je revolta. No, ještě můžu všichni vytáhnout klíče a jít zvonit. Takže klíče už tady zvonili, takže by se měli vzít takový ty klíče, kterýma se spravuje třeba auto a... Aby byly konečně k něčemu užitečný, že jo, ty klíče. V rámci menšího zla, i kdybychom zabili určité lidi, kteří jsou za to zodpovědní, tak a zbavili bychom je toho a to je diktat, to staví vytvářet té diktatury a že bychom to vzali do svých rukou, protože nás nebudou brát možná vážně, když jsme pořád mirlovné ovečky, ovčané, tak ani tomu bych se nebránil, ono to nikdy neškodí tady toho. Jak si myslíš, že se lze dostat jakoby k tomu, aby většina lidí nebyly ty ovečky, ale začali si uvědomovat sami sebe a nebyly tak ovladatelní? V české společnosti tomu dospějeme jenom až v té době, kdy rodiče uvidí vlastní děti umírat prostě na ulici hlavně. Do té doby asi se dřív jako nic jako nestane, to by muselo být něco globálnějšího. Bohužel Češi nejsou už prostě to, co byste vyvolali. Jednotlivé se sám jako nezmění. Pokud by měli silného vůdce, který by následovali a který by byl mediálně známý, pozor, tady mají hodně vliv známé osobnosti. A myslím, že tady někdo takový je? Určitě tady někdo byl, třeba ve stylu Karla Krila. Momentálně je to takový kontroverzní postava jako Daniel Landa alias Žito kouzelný 44, ale on to myslí právě, že on to teď vnímá jako hru. Lidi si myslí, že se zbláznil, ale on právě teď hraje takovou hru a snaží se lidi přivést nějakému zamyšlení hlubšímu a
určitě mu není lhostejné i z jeho tvorby vlastně, mě tušilo, že není lhostejné, co se tady momentálně děje. Takže to je všetkým lidem lhostejné, tak to je jejich vlastně jako vědomé rozhodnutí, nadávání piva, jako nic nezmění, dokud oni nebudou, nesestoupit, je zapotřebu dělat vnitřní změnu u sebe, oni a potom dojít k té vnější změně. Si myslím, že spíš ty lidi to dělají právě proto, že vědí, že to nic nezmění, protože oni nic změnit nechtějí. No, když každý řekne, já se s kým se bavím třeba, tak řeknu, tak mi to spíš přijde. Já nejsem schopen to změnit. Mm-hmm. Jo, přesně tak, to je ten přístup, no. Když to řekne 10 milionů já, tak to no. Nemám žádný návod. Jasně, no. Ale v momentě, kdyby... Počkej. No. Půjde. Tak to mám nic. Ale v momentě, kdyby se někomu podařilo nabít uznávanou známou osobností v úvozovkách, tak jak to dneska lidi vnímají, a jak třeba kapely mají vliv jako na malé lidi a takhle, a pokud má někdo ten pozitivní vliv, jako jsou dneska někteří ti mladí třeba rapeři, tak a dělají něco prostě i třeba různá cvičení jako pro ty mladý, nebo jakákoliv prostě práce, tady jsou odvětví, tak pokud by to byl někdo hodně jako uznávaný mediálně, tak by mohl mít daleko větší možnost něco takového ovlivnit. To určitě, no. Bohužel většina těch lidí jsou komerčně založení a nemají tady tuhle potřebu a myslí vyhánějí na sebe. Ach jo.